nacházím v téhle budově, okamžitě dejte se sobě vědět. Sometimes silence clouds our minds, move to a place so far away. The goosebumps start to race, the minute that my lifetime meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue, cause you love to taste, yeah. These hearts adore, everyone the other beats hard as far. Inside this place is warm, outside it's hard to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about, no. Tady je ve reakci. Ještě Aniš, mi se zapněl dělat fotku. Kde? Vevnitř. Jak to myslíš? A tak jsme se kvůli fotce vraceli celou cestu zpátky. Tohle je konec prozkoumavačky staré opuštěné restaurace. Děkuji, že jste se koukali až do konce a u dalšího videa na viděnou.
jasné. Takže bys si dělal pokoj. Třeba tady. Jo, však v klidu, klidně. Takže dveře tady můžu vyřešit normálně.